Zakonči to! Přijď si, Mati! Klidu, klidu, hraj! Vem si! Pojď rozdání, rozdání! Matyáši, už to rád dřív. Pojď, couvej. Jej! Rastavuj bagno, to je podlejný. Dobře, dobře. Dobře to bylo. Dobře. Tak rozehráte. Rozehrám. Dobrý vol. Tycho! Sám! Maru! Maru! Maženko! Jdeme, jdeme. Hezky, sám. Maťo, lepší. Hej! Mateš, výborně. Nepust, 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 nepust. Pojď, Matyáši. Matyáš. Máro, je za tebou, jo? Makra. Máro, jdi blíž, promíč. Makra, střed. Tak, dobře, on ty. Ano. Dobře, obsazený. Dávej! Vyměň hlavu, dobře ale! Sám, sám, hraj Karle, hraj! Dostaň to! Přidáme útok a Matyáš, Matějka, pojď. Maťo, dal si zadnou hlavu. Zase máš. Dal si zadnou hlavu. Zále, za tebou, pojď s ním. Ajde, ajde. Nevypustíme, Jiřino, pojď rád! Dostaněte mu to! Krásně, Máro! Krásně! Krásně! Nech ho hrát! Jirko, to je tvůj! Pojďte hrát! Šimo, Barka, za tebou! Super, Víťo! Nevadí, Máro, dobře, Víťo! Pojď hrát! Jiřino, stůj! Nechoď tam! Pojď do lajny, Ríšo, tam nestůj! Tam jsi zbytečný. Ríšo! Sám! Zadá! Ano! Dobře vrácení, Kubo. Kubo, nádhera! Jirko! Tady máte 11 volnou! Kubo, máš nahoře! Přesně jít. Karel. Prostředek, prostředek. Odskakuj, odskakuj a pojď se na míze. Pojď rád, Jirko. Dobrý výsledek. Dobrý výsledek. Dobrý výsledek. Dobrý výsledek. Dobrý výsledek. Dobrý výsledek. Dobrý výsledek.
dá půlku. Jdi proti Kubo, jdi proti němu. Útok a FIFA, přidáme. Škoda, Máro, pojď dobí, hej! Máru, zkus! Dobře obsazený, dobře. Jirko, pojď, Mati! Neboj se! Ne, zbytek. Pojď, tele, pojď! Pojď hrát! Pojďte hrát! Dobrý. Pojďte hrát! Hážu. Tady máte. Za sebou máš, Váro, za sebou máš. Pojď! Jdi! Ano, Míšo, hrát se, Míšo. Míša. Hraj. Pojď! Máš střídat! Sem to dej! Noha! Sám! Lepší! No. Máro, tref to! No! Jo? Čas! Pojď rád! Dobře, Mati! Proč? Jděte si teď promí, že to má vytažený! Pro balón! Čas! Pojď rád! Ale proč nejdeš rád? Dobrý, Karle! Přidáme! Útok! No dělejte, tyhlete. Ale hrajem! Rozločí jen to nastav. FIFO! Pozdě. Dvě, ne, asi. No hned! Pojď, ale pojď pro balón! No tam... Pojď, Ríšo! Proti! Může, ale takhle. Pojď, Jirko, pojď! Máme, šup! Dělej má! Sám! Hej, v klidu, jo, a hraj! Jdi! Proč ta tam nepřihraješ? Ještě pojď rád. Ne, kucí, dobře. No. Ještě rychle stávej. Balunu je tím, takže stávají. Pojď blíž!
chybu? Skvěle, to je naše brána, tam na tu hraje. Matyáši! Filipe, zase. Tady. A zkusí. Karel má. Máš čas, Karle! Do brány. Před balón, Hory! Jak kopej, do brány. Koper se! Říkáme, že zkušeme. Máro! Jo! Ríšo, nenech se! Hory, pojď si pro balón! Pojď si pro balón, Hory! Zára, zára! Dálera! Dobře, Máro! Máro! Kde seš? Mají více sezonu, Máro! Dobře! Jirko! Máro, Máro, co je? Co je? Tak, tak, tak. Počkej si! Ríšo! Ríšo, máš! Pojď to dostáhnout! Dobře, tady vlevo! Hory, pozor! Žino, máš to tady! Sám, dostaneme to! Píša! Pojďte, kluci! No sám! Po promíň! Co Máro? Co, pojďte si pomoct! Hory, pomoct! Žino, pojď! Pojď, Janíčko, pro balón! Pojď! Hory, pojď, pomoct!
Pojď, Olí, pojď. Pojď, zpátky! Jdeme, jdeme. Díky, Sikor! Co se mě to dotá? Levá, dobře, Olí! Hele, ukraž! Další loket! Přidáme! Pojď ještě, Kubo, pojď malou! Tady, dej to na zpátek! Vracej se. Matyáši! Hory do balonu! Tady máte, Filipe! Matyáši, vem si ho! Janíška, počkej! Janíško! Dáme sem! Ano, sem tam! To je trefda, za to, že právě všestí! Zelenej tak rádi! Fifo! Fifo, jdi! Matyáši! A já hraje! Do brány! Oni, co to bylo? Já se tam jít lavičkou! Ríšo, doraž ho! Doraž ho, tak! Adi! Oni zabojuj! Máš
tam Máru, Máru, Márovej, Márovej. Pěkný, Matý! Fort! Fort! Fraj, Matý! A fort, neneko, neneko, neneko! Jdeme, fort! Skvěle, ještě pracuj! Pozor, tady daj! Matý! Pojď ty morát! Pojď ty, pojď se na minutu jenom! A Matý, neneko, neneko, výborně. Karel má. Skočí. Od nohu. Náběh, hej, Kubo, jsi daleko. Kubo, hraj. Polajně! Přidáme útok! Útok, jenom, útok! Útok! Pozor, Matý, Matý, smažel za sebou. Jirko, a furt, furt do něj! Furt napadat, Jirko, furt. Máme. Jirko, Jirko, běž! Furt, furt, Jirko! Karle, v klidu, v klidu, v klidu. A zkus ho udělat. Jirko, zpátky! Výborně. Pojďme!
zpátky postavit. Dohodněte se tam. Kubo Švejna, reaguj! Nikdo, pojď do strany, pojď do strany. Co to stáhnou? Odryšo. Odryšo, ne! Odryšo, ne! Odryšo, ne! Odryšo, ne! Odryšo, ne! Tomaj, kde tu budeš hát? Odryšo, kde jsi tam? A Jirko, furt, dojeď ho, dojeď ho! Pojď, Jirko! Jirko, nevynechávej ty souboje! Jirko, do něj, do něj! Do něj, nevynech... A furt... Eloro, pojď ještě! Běháme, běháme! Jezdíme, ho, jezdíme! Fifo! Fifo, blíž! Výborný. Alešo! Zatlačíme na ně! Stíháme! Dí! To mám! Vítá! Hej, kucí! Podíváte se! Kucí! Kucí! Matý, furt! Matyáši, na svý! Matyáši, pojď! Dobrý! Proti! Pojď proti, Máro! Ne, Máro! Pojďte na svý, každej! Jak to bylo zahrát? Pojď ještě! Hajde, předu! Pojď! Ty, Matyáši! Máme! Ne, dopředu! Neskáš! No! Neskáš!
střelu. Dej balón! Naplno, naplno! Jirko! Dobře, Kálo! Ne, pomalé! Jirko, ty taky nevídá! Proti! Kubo! Dobrý! Pojď, Petr, reaguj! Pojď, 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 pojď! Pojď, pojď, pojď! Nehrajme, kucí! Horné! Ještě! Hor! Ještě! A Matýsku furt! Dobrý! Začněte běhat! Karel! Filipe, vytáhni to sem ke straně! Jdeme, Albina! Trev bránu, bez se. Musíte dotyčovat, neboj se. Je tam. Pokolo časí, ucovej. Každej svýho. Máme, kucí. Kucí, rej! Neboj se! Rej! Nemusíš ho, dělej! To si možná nejlepší, jak to hrajou. Škoda. Pojď,
A tady... Jdem do stran, kluci, jdem! Jdi, jdi! Mati... Tifo, neprojdou. Ford. Ford. Dobrý. Přijde mu to zpět. Ale takhle ne. Kuzí! Škoda. Ale kuzí, na dostřel. No! Ještě! No! Jdeme do ní! Jdem! Fildo! Dobře! Výborně! Jdi, to tam přebrá! Nevadí! Zpátky! Fifo, nevadí! Ale jezděte! Víš ten. Luky, pohyb teda! Pohyb! Karle, hned! Pífo, do strany! Do strán, kucí, do strán! Do strán! Filip! Ty vole, proč? Nedej! Hraj! A do strany! Jdi tam! Kuzí! Dej! Jdem! Ježiš. Rém. Kucí, jdu tam. Rém, ale! Pryč. Pojď si, jdi si. Adišo. Dobře. No, hoď to tam, Adišo. Tak to ne, kucí. Kde jsou útočníci? Pocírem! Máj tady, no, ale se. Jdem do nich, furt do něj, furt! Filipe. Ty máme. Mati, sem! Přehotě! A jdi. Máme. Dobrány! Dobrány, Jitko, přehotě! Přehotě, dobrány! A máme, no? Dáme góla, kucí, góla! Tyjo! Pěkný! Znova roh! Tyjo! Kuzí! To už jsi měl dávat. Pozdě všechno. Škoda. No. Vrať mu to. Fipo, a jeď. Hraj. Měl jsi hrát. Tam. Přebíjejte si, kusí někdo. Kusí se běhnou někdo. Dodělej. Zkuzí. Yeah.
Jdi tam. Máš. Je škoda, tady jsi měl Máru. Rém! Ruky ale zaber! Ruky zaber! Ruky! Ty vole. Rém! Každý hráče! Jiřina, zastav! Máme. Seběrněte si někdo pro termín s kluci. Je mu to. No máš. No. Nesmí. Máš pravdu. Karle. Do stran, kluci. Ty. Filipe. Dem. Dobrý, a nabíjej si tam. Seběhnem si někdo. No, to je naši. Ne, galerem. Máme. Amatérům! Jiní, kdyby porazili. Co to bylo, jak jsme hráli předtím. Je třeba zkoušet střely. Filipe, tady je volnej! Tady vám lítá furt sám kluci! FIFA, tady byl volnej! Kde Karle? Pojď si, jdi tam! Dobrý, no vidíš to. Házej! Blíž si musíte se běhnout, blíž! Háze! No! Pěkně. Do něj! Kuzí! Dobře, furt! Neprojde! Furt! Pošli mu to. Škoda! Kuzí! Ty vole! Máme roh? Asi. FIFA, Ríšovi, tady jsi měl naběhnout. To koupě ten nejmenší. Ty vole. Šestnáctka volná. Vem kouli! Vem kouli! Vem kouli! Vem
pošli po lini nebo přehoď. Dělej, no to přehodě, tak, to je ono. Dej mu to tam. No, dej! Dej! Vole. On padl, ty. To taková šance, ty vole. Náro, dej to. Prebránu! V klidu! No dělej tu. Tak to... Fort, kluci, fort, oni! Oni, fort, fort, fort! Fort, fort! Dobře! Hrajem, kluci, hrajem, ale hrajeme, hrajeme! To je projde, jako. Hraj! Hraj taky, hrajte! Hrajte, kluci, zapojte se! No! Co to bylo, jako? Vole. Takýho času má, ty vole. Protože to bylo. To zase to udělali kucí, ty vole. Jenom borečky. A nebo to jsou všechno nepřímý, nebo já nevím potom. To by měl být přímávně. No. Ty tam to podle mě taky, to bylo po faulu, ne? Jděte, hrajte. Oni nemůžou, oni nemůžou koupit na bránu. To je nepřímý, jestli všechno je nepřímý, nebo já nevím. Jo! On to vidí z dálky, aha. Tak nedělej rozhodčího. Jednou to vidí z dálky, vole. Kucí! Jirko, hraj zde post, Jirko! Jirko, pojď, Jirko, víc! A ne, tady jde! Hrém, hrém, hrém! Jdi tam, jdi! No! Tifo, pozor, jo, tady. A ty neuteče. For, hrém, kluci, hrém! Hrém, kluci, hrém! Právě nám skončil poslední zápas na hřišti B. Já poprosím všechny týmy, abyste nemuseli čekat na vyhlášení turnaje A, abyste se seřadili na hřiště B. On byl sám. Jdi tam, jděte tam, kluci! Karel! Hrém, ale hrém! Jdi! Ty vole. No! Ty vole! Máš. Fororem, fororem. Máme. Fifo. Pojď mu to k noze. Máro, tady přihraj zpátky. Fifo. No, dej, zkusí, ty vole, kluci. Tam překáží. No. Ty máš pravdu, že se tam překáží, když je větší úplně. Hrém! Furt! Martin, napadej! Fifo! Pozor na něj! Vole! Je těžký, jo, vole. Obsaďte to! Jdeme, kluci, ještě jdeme! Jdi tam, jděte tam, kluci! Každej hráče! Má Karel! Matěj, blíží tam! A zase! Znova, jdeme, kluci, a znova tam jdeme!
Hrajem, kluci, hrajem! A ty nestoj, nestoj, ničo! Jedenáctka volná! Filipe, nesmí, máme. Dobrý, jdeme, jdeme hned, hned, hned! Jdeme, hned, kusí! Ríša! Hned, běž! A Ríšo, běž! Běž! Ty vole! No, běď! Jo! Proč by byli nepřímí? Tak to se není možný. Dobrá, to jsou komedianti. Jdem! Tak za fauly jsou nepřímí kopy, jo, teda ty vole. No i nikde, ty vole. Jdem, kluci, jdem, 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 jdem! Chodě! Ford, ale kluci, ford jedeme! Ale Kuba je tam! Rozdejni, ale! Máro, vy se rozdejni! Proti balónu! Jooo! Pojď nám, Kubo! Slapaj! Posižero! Volorejme! Ty vole. To ne, co? To ještě vidí ty vole teč nohou. Pozor, tady máte! Kluci! Kluci! Dobře! Dobrý! Hrajem, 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 hrajem! Co si písknu auto? Tinko, pojď sem to zavří! Máro, bez teska, teska! Teska! Vystřel naši! Pryč, kluci, pryč! Konec, ale jo! Jo! Dva neuznaný góly, ty vole, oni jsou za fouly nepřímý kopy, ty vole, to se není možný. Dalšímu zápasu na hřiště, já na stopu. Gratuluju, trenére. Gratuluju, abyste zatleskali hráčům za jejich dnešní výkony. Na šestém místě teď je Košutka Plzeň a já poprosím vždycky všechny hráče, aby za náma přišli. To jsem neviděl. A SC Xaverov Horní Počernice. Turnaj a teď je Březiněves. Já nevím, jak je to teda zařízen, ale... V turnaji B, fotbalová akademie Alexe Zbura. Nyní se vyhlásí na nejlepší střelce a tím se v turnaji A stal hráč Brinda Matyáš. Turnaj B se nejlepším hráčem stal Adam Lžíčař. Na třetím místě v turnaj A na třetím místě v turnaji A Sparta Kutná Hora.
Na třetím místě v turnaji B SK Rapid Psáry. Na druhém místě v turnaji A TJ Blatná. Na druhém místě v turnaji B SC Xaverov Horní Počernice. Přeju příjemný zbytek víkendu, mějte se krásně, nashledanou.